Je tu další čtvrtek, což znamená podcast Přes Příkop. Hlásí se Zdeněk Haník a bohužel jsem tady znovu sám, protože můj partner stále drandí ve Španělsku na kolech. A máme zajímavého hosta. Asistent eh, trenéra fotbalové slávy Jindřicha Trpišovského, Zdeněk Houštecký. Vítejte. Dobrý den, dobrý den. Než to začnu tak bych si s vámi rád vyjasnil některé pojmy, které jsem od vás slyšel. Tuším, co znamená, ale kdybyste mi je osvětlil. Co to znamená, když řeknete, že jste někoho vyčistil? <laughs> no, to, že dostal vynadáno, Klasický prostě. Klasický čištění. Jo, klasický čištění, prostě, že ten dotyčný, který vlastně něco provede, tak za to dostane vynadáno. Prostě. Vypucovat je to samý, jo? To je taky. Těch. Co, co to znamená, když o někom řekněte, že je nažraný? Když někdo je nažraný, tak to znamená, že vlastně vlastně že, že je plný. Vlastně třeba, jak jsem to nedávno řekl o Bořovi, tak jsem si myslel, že vlastně jako je nažraný úspěchem. A vlastně tě, tě, Čili, že nemá motivaci. Tě? Že nemá přesně tu motivaci. Že, že vlastně už dos, dosáh vlastně v té kariéře tolik, že pak vlastně, protože. Když se připravujete, ať je to na zápas, a, nebo prostě v tom tréninkovém kempu, hlavně, že jo, to jsou, to jsou neskutečné dávky. A když je pak, jak se říká, někdo nažraný, tak ty dávky vlastně si řekne, chce to trošku ošulit a říká si, jo, a to, ono to bude dobrý, jo, já to zvládnu i, i, i bez toho, oni to zase moc přehánějí, jo, ale neuvědomuje si, že vlastně jak se tam dostal nahoru, no, pak ten pád může být hodně rychlej a strmý. A před, před naším podcastem jste ještě použil slovo, že někdo někoho přepudroval. Tak co to znamená? Někdo, Až někoho... někdo někoho přepudruje. Tak to znamená, že prostě někoho jako veme nečistě u toho jako fotbalu fauluje, no, že? že prostě ten zákrok doopravdy je na hraně. Dobře. Jenom abychom si trošku Jasne. přiblížili slovník, já pocházím z volejbalu, tak abychom se přiblížili slovníkem. Tak. Teď řeknu takový úvod, který vám třeba nebude úplně vonět, ale já ho vysvětlím. Část neslávistické populace nebo, nebo společnosti vás má za Magora a za Hulováta. A já k tomu přidám jednu historku, protože jsem vlastně i jako předseda svazu, i jako místo předseda Olympijského výboru se dostal na nějaký jednání velkých kluků, myslím, ve sportovní politice. A tam někdo, jednou pamatuju scénu, že tam někdo tak lhal, že jsem prostě vylít a začal jsem nadávat a oni mě říkali, jak se to chováš, nebo jak se to chováte a tak dále. A já jim říkám, víte, to je prostě v, v kolektivních sportech, to je všetně normální, prostě, že lidi, když se naserou, tak si nadávají, to vy ale neznáte asi. Takže... A přitom nejsem hulvát, ale prostě tehdy jsem vylít a mohli mě mít hulváta a já vím, že jsem citlivý. A já si to tež myslím o vás. Já si myslím, že jste citlivý člověk. Jaký jste? Tak za prvé, mi v 52 let a v tom životě jsem něco prožil a myslím si, že už můžu trošku ohodnotit i sám sebe. Jo. A já to mám postavený tak, že těm lidem, kteří si tohle o mě myslí, tak v podstatě mě neznají mám to postavený, takže jim to ne, nemá cenu vysvětlovat. Já to mám tak, že prostě mě může v někdo něco říkat, ale já si ho třeba můžu vyslechnout, toho člověka, ale nikdy nebudu se vyjadřovat k tomu, jaký ten člověk je, když jsem ho sám nepoznal. Jo, to je prostě, tak to je v tom životě. Hodno, hodnoťme toho člověka, až když ho osobně poznáme. Jo, protože situace, každý si to prostě může vysvětlovat jinak, ta situace, třeba ty lidi v té situaci, v který jsem a nějak jsem se zachoval, nikdy nebyli. To je strašně, to je jak s citama, jo? to je prostě ve vztazích, když je někdo ve vztahu, tak jsou tam a, a miluje, tak jsou tam city. A, a v tom vztahu se něco... Do plusu pok, po, i do minusu. Tak, a v tom vztahu se něco pokazí a ty vokolo všichni říkají, šmar, jak v tom vztahu můžeš být, no to musíš skončit a, a vyskoč z toho vztahu a tohle nejde. Ale oni to vědí z toho venčí, protože v tom nemají ty city. Jo? A vlastně nemůžou to vyhodnotit. Ale pak se mi stokrát už stalo a vlastně doopravdy i vlastně v tom poli, v té kabině, že jsem řešil tyhle ty věci s těma hráčema jo, jejich osobní vztahy s, s, třeba s přítelkyněma. Jo, a, a pak vlastně to rozeberete. A normálně ten kluk třeba vlastně se vám otevře a vlastně pak vlastně se to přesně uh, mi potvrdilo, že radit něco zvenčí, to je prostě strašně těžké, jako když v tom nejste. No dobře, jo? To já, to já, vám naprosto rozumím. Teď jde o to, že jste mě neotevřeli na otázku, jaké hmm. jaký jste. <laughs> Trošku tak určitě jsem citlivý. Jako mě dostanou věci, já, já prostě když vidím, že se, že, že, se děje nějaký prostě bezpráví, nebo prostě na, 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 spousta věcí jsem citlivý. Když někdo by ublížil zvířeti, tak jsem na to, tak mi to vidím film, kde někdo ublíží zvířeti, tak mi to je líto prostě. Jo, a, a, dokážu se prostě jako do toho vcítit a, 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 v to ve mně třeba probudí, v podstatě, když někdo udělá něco zlýho někomu, tak ten cit jako e, pro toho člověka, nebo to zvíře, který mu je ubližováno a v podstatě nenávist tomu, kdo vlastně to způsobil. Nebo... Že to vás vyvolá agresi. Přesně tak, v tu chvíli. A přesně jak jste řekl, já nesnáším prostě léž. Jo, já, já mám strašně rád, když je všechno na, na rovinu. Jo. A, a myslím si, že e, spousta lidí mi řeklo, chtěl bych, chtěl bych, chtěl bych umět vlastně v určitých situacích být jako ty, že dokážeš prostě říct, říct tu pravdu, nebo ten názor, i když to těm ostatním nevoní. Jo? A, a, a ona to nemusí být jako pravda, protože vy na to máte nějaký pohled. A pak je o té debatě. Jo? To není o, o, o tom, ale prostě jít do té debaty Dobře. a... Pa, pardon, že do toho skáču. K tomu se dostanem. Mě totiž zajímá ta druhá odvrácená strana. Já vím, já jsem vás slyšel mluvit o hráčích pěkně já vím, že se jich zastáváte. Já vím, když se v totálním podcastu mluvilo o Bořilovi, že jste asi měl sezny na krajíčku. Takže to ukazuje na hlubokou citlivost. Tak pojďme ještě blíž k tomu vlastně. Je to nějaká, já nevím, láska na ruby? Že vlastně i to nadávání je vlastně láska na ruby? Něco, něco na tom bude. Já prostě vždycky můžu říct nějaký příklady. Jo? To je třeba se Sukem, jo. Prostě mi. Sebe... je teda souček. souček Tomáš souček, že jo. Dneska hráč ve zemu, který prodloužil na další čtyři roky. A prostě mi ten příběh třeba, jako on s náma hode od prvopočátku. A když vlastně přestoupil do toho ve zemu. tak já jsem vlastně seděl přikovaný u televize a neskutečně jsem to prožíval. A vlastně on si třeba dal vlastňáka, myslím, že to bylo z Chelsea, no. A potom jsme spolu třeba v jednu ráno v noci mi zavolal a my jsme spolu třeba hodinu mluvili. A třeba když potom se zachránili, tak já jsem vlastně brečel. Mě to, mě to prostě, vlastně mě se v tu chvíli vlastně promítne v hlavě, co jsme spolu zažili. Vlastně co ten klub proto udělal, co jsme společně udělali. Jo, to, to jsou takové neskutečné zážitky a emoce, že vlastně se jako v tu chvíli já se nemám šanci udržet a prostě vlastně v tom štěstí, tady to bylo v tom štěstí, vlastně jsem se rozbrečel jako malý dítě. Jako, a nevím, to, to pak někdo, někdo prostě se mu něco stane, má ty, přesně jak se se bavili, o Bořovi, o hovor, Davidovi Hovorkovi, jo, ho, nebo Provi, tak to jsou zase, to jsou vlastně věci, že vy víte, co ten hráč, protože samozřejmě jsme z toho sportovního, jsme vlastně v tom sportu, takže ho, teď budu ve smyslu mluvit o sportu, že ono to je i v normálním životě, ale, ale vy zažijete vlastně tyhle ty pády, tyhle ty zklamání a to, mě taky, a to mě dokáže rozsekat. Protože vím, jak ten sportovní život na tomhle tom vrcholu je strašně krátký pro ty kluky. A oni tomu dávají maximum. A třeba ten provy, to je prostě inteligentní kluk, dneska je inženýra a vím prostě jsme, jsme spolu denně a, a já vidím, že když ten kluk skončí s fotbalem, tak určitě se uplatní i dál v tom životě a to se nedá říct ale o každém tom klukovi a, a protože odmala tomu dávají maximum a samozřejmě kde dáváte, někde musíte ubrat. Jo, nejsou ty lidi jako třeba provy, který, který doopravdy jako obsáhne jak ten sport, tak vlastně třeba tu školu a, a, ty další věci a, a doopravdy je to, je to potom, když si to vlastně uvědomíte, že ten kluk najednou v té vteřině se mu může ten život obrátit úplně na ruby a vzhůru nohama. A těch příkladů je spousta tady, že to bychom si mohli jmenovat. Nejenom díky zraněním, ale díky třeba, že neunesou slávu a to. A to jsou zase další návaznosti, když třeba máme mladý hráče a nebudu teď jmenovat, tak ten nedávno ode mě dostal, a není to, je to pár dní, dostal jeden hráč ode mě vyčistí. No. Prostě a protože jsem najednou, najednou vycejtil, že ten kluk, je někde, kde ne, ještě není a, a nemá že tam, si myslí, že je někde. Že je, někde. on si myslí, že je někde a on tam vůbec není. A ještě proto udělal strašně málo, aby vlastně se choval tak a ani by se tak nikdy neměl chovat, protože já přesně si vážím Součka, Soufala a Linji a prostě tyhle Alex, Alex Bach. Alex Bach mi napsal sms že bylo čest pro ně, že jsem na něj řval. Protože taky jsou to, jsou, to, jsou to kluci, který v té profesi jsou skvělí, že jo, jsou to výjimeční hráči, výjimeční lidi a taky to dneska prokazuje třeba Alex Benfice, že jo, to je základní kámen Benfiky a měl svoji hlavu. A tam byly střety, že jo, tam byly střety a kolikrát jsme se pohádali, ale ono vlastně se to, je dobře, když se to ve finále jako vyčistí. No a potom von Olianka, když prostě mi napsal, Olianka, když odešel, tak tak prostě pak si to přečte, nebo síma, a to, tak to vás rozseká, jako, jo, to, to, to když bych přečet, samozřejmě někdo může říct, no, je to normální, ale ono, když tom člověk žije a vlastně prožívá to s těma klukama a pak vlastně vám tohle přijde najednou na telefon a vy si to přečtete, tak, tak to jsou přesně ty emoce, kdy vlastně já můžu říct o sobě, že mě to nenechá chladným, že prostě mě to rozseká vlastně pozitivně, jo, a... A jsem za to straš, strašně jako rád, a vlastně mě to dojme, že, že se nestydím v tu chvíli za slzu. To jsem rád, že je tady vidět vaši odvrácenou stra, stránku a tvář, a já vím, že se staráte o hráče, já vím, že jste první u toho, když mají problém a tak dále. Co je další vaše přidaná hodnota? Protože za chvíli se dostaneme k tématu vašeho tandemu s Jindřichem Trpišovským. Ale co je vaše další přidaná hodnota? Je to humor? Tak Do šatny, myslím. Do šatny. Jo, tak když v šatně není humor, když tam není prostě tato atmosféra, no tak to prostě je mrtvá šatna. To, to, ty, to, to si myslím, že takový mančá, který kde není humor, tak nic nedokáže. To tmelí ten humor, tmelí tu partu. A třeba. Uh, samozřejmě musím říct, že někdy te, já jako jsem hodně terčem toho humoru, ale to je přesně, to by jsme museli jít a třeba něk, některé ty momenty jsou třeba, když se podívají lidi na, na totální sezona, nebo to totální, je takový ten seriál. seriál, přesně kdy vlastně se natáčel a povedlo se to, ten rok jsme vlastně udělali double a postup, to byl ten slavný zápas se Sevillou, kde jsme vypadli z Chelsea a pak jsme vlastně postoupili přes kluž do Ligy mistrů a to je vlastně, já myslím, že 8, 8 dílů, A tam jsou některé momenty, které jsou vyloženě z té kuchyně, vlastně té kabiny. Jo? Že tam toto prostě... Uh, a každý den já přijdu, dneska přijdu na tréninka a, samozřejmě si hned někdo do vás střelí, hned si do vás někdo dloubne a druhý se tomu směl. A i ten trenér, jo, musí vlastně tohle jako musí to i jako přijmout, jako aby, ale to není jako, to je přirozeně přijmout, to nejde jako si říct, teď to přijmu, to, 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 nejde Ješný. si říct, to musí být přirozený. Když by to nebylo přirozený, tak to není pak ten humor, že jo? To, ty Ješný. kluci, vy, vy, to vycítí, to, to, pak by, něco hranýho to nejde, to, jak to je něco hranýho, tak to je umělý a, a co je umělý, tak to prostě není živý, že jo? Teď k tomu vašemu tandému, ta bara a houště, jo. A, ta bara je přes dívka Jindřicha Trbišovského. Tak. A vy jste spolu, uh, se znáte dlouho, nebudem dělat životopisný údaj, ty Jasný. a dělá někdo jiný. Uh, byli jste spolu ve Viktorce Žižkov, tam jste se hodně trápili, protože nebyly prachy, hmm. takže, byly, takže byly vlastně problémy, museli jste hráče přesvědčovat, aby hráli a tak dále vyšlo vám z toho, protože museli jste jít přes bolest, vyšlo vám z toho, že bolest je důležitá pro vývoj hráče a trenéra a všeho? Určitě. Jako každá, každá ta zkušenost, ať je to prostě negativní, pozitivní, tak vás obohatí. Jo? A prostě my jsme si prošli něčím, co vlastně... Jindra, Indra mi nedávno jsme se o tom bavili a on mi říkal, hele, já jsem prostě ti zavolal, on mi, on já jsem ho tenkrát do, do, do Viktorky doporučil vlastně Pulpitovi, že? A protože jsem věděl o že prostě to je člověk, který miluje fotbal, jo, neměl, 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 neměl ty dispozice k tomu, aby hrál ten vrcholový fotbal, ale měl předpoklady k tomu, aby ten vlastně přesně dělal takhle vrcholový trenéra a prostě on nám dělal asistenta, že jo, za, za když jsme hráli druhou ligu za Xaverov, tam se Zoranem a s, těma, s touhle partou, tak tak on byl mladší, on je o 4,5 roku mladší než já, cirka, a vlastně on nám dělal asistenta. A, a, ale jako my jsme ho brali, jako jo, on i s náma hrál a on pozor, on fotbalový jako balon, my hrajeme bago, nebo e, my jdeme po sezóně, si hrajeme, přejede suk s cufem a hrajeme zápasy a on několikrát, protože Jindra hodně má rád ty balony za obranu. Ale on je, on je má rád, ale on je umí dát. Jo, takže já vždycky, jo, on zase někdy, když já něco vysvětluju hráčům, tak oni někdy, samozřejmě ty, co třeba teď momentálně nemůžu hrát, nemůžu jim to ukázat, třeba některé ty věci. Přišel jste o berlích, připomínám, že jste, jste po, tak, operaci, jsem po Ale to už, je, už to trvá v podstatě díle rok, že ne, jsem s nima nemohl hrát, proto jsem šel i na tu operaci. A my, jsme, my, my prostě jsme takový, že se nebojíme i třeba těm hráčům to jako ukázat. Jo? A... Dobře, to vím, neudíkejte mě Jo, já, já vždycky odlesa, to mi říkají. Tak, jo. jestli je bolest výživná, jsem se ptal. No, určitě, jako, protože vlastně, vy, když si projdete, to právě stmelí ten kolektiv, vy, když si něčím projdete, že padáte na hubu, a nebo nemáte co do huby, jak se říká, jo? protože tam třeba ne, nechodili vejplaty, že jo? ty kluci nedostali tři, čtyři, já nevím jak dlouho, měsíců vejplaty, takže uh, to už, se o to, tom to mluvilo, my jsme s těma klukama to prožívali a, a, prostě snažili jsme se jim jakýmkoliv způsobem pomoct, ale přesně tohle stmelí ten kolektiv. Jo, a teď jdete na to hřiště a prostě najednou jsme, to bylo, já si pamatuju, ten bylo asi sedm kol do konce a, a, ty kluci chtěli, tam půlka manšaftu chtěla skončit. Jo, protože prostě doopravdy říkají, my už nemůžeme. a jako prostě my, ne, my nemůžeme zaplatit nájem, nemůžeme zaplatit, prostě my si nemůžeme koupit v podstatě jídlo. Jo tak se to prostě ale vydrželo se to. A vlastně ta odměna přišla, jako my jsme, my jsme šli vlastně do Liberce, vzali jsme si tam sebou kluky a, a z toho kádru asi 12 kluků, abych nekecal, 10-12 kluků, to teď nebudem počítat, dostalo angažma vlastně v profesionálním fotbale potažmo v první lize, což prostě to byla pro nás, my jsme z toho měli ohromnou radost, jako jo, protože jsme věděli, co ty kluci vlastně si prošli a čím jsme si prošli my. my. Já jsem ráno vstával, já nevím, 6 hodin a, a šel jsem do práce a, a, a pak jsem letěl rychle na trénink a tam jsem absolvoval dávky s těma hráčema. A nebo jsem šel ráno na trénink, když to a, a, odpoled, a hned po tréninku jsem jako Štěpán kolář ten brankářů, tak prostě jsme šli e, do práce, aby jsme prostě se živili, protože ten fotbal, my jsme šli ho dělat, protože jsme ho milovali. Jindra, Jindra mi zavolala a řekl, pojď mi pomoct, jako když to dostal jako nabídku dělat hlavního kouče, vlastně Viktorky. A já říkám, jo Jindro, a teď jsem nevěděl, to pro mě to byl blest čistého nebe a, a on mi dneska říkal, já jsem si tě prostě vybral, protože jsem tě dobře znám, vím, jaký jsi, ale vím, že jsi úplně jiný než já. Tak a teď k tomu právě. Já dávám jednu zkušenost a hned se vás zeptám na vaší. Já jsem ved národě k české na mistrovství Evropy 2001 a měl jsem jednoho asistenta, který byl výborný, schopný, chytrej, výborně mluvil, ale nebyl mi oponentem. A já jsem si říkal, já si potřebuju hádat o tom. A tak jsem si vybral druhýho, který mi přišel a který už se se mnou hádal a spochybňoval, a to já jsem potřeboval. Tak a teď se ptám, čili já jsem jasně věděl, Koho bych potřeboval jako partnera? A teď se zeptám na ten váš tandem, jo. Kterou vlastnost si myslíte, že Jindra nemá a vy máte? Kterou oblast vykrýváte vy? Rozumíte tak mi? Rozumím. Je to přesně, jak to říkáte, je to ta oponentura. Jo, to vás posouvá. Jo, my se kolikrát jsme schopni se pohádat, jako jo. O čem se hádáte? No, no, o fotbale jako hlavně. Že? Protože v tom životě, jako si řekneme, to je normální. Prožíváte nějaký rodinný život, prožíváte nějaký soukromý život a bavíme se, že? tak samozřejmě jsme spolu v podstatě více jak s rodinama, takže se o tom bavíme. Ale tam, tam si spíš předáváme nějakou zkušenost, nějaký poznatky a můžeme prostě čerpat z každé z jednoho, z, z druhého ty zkušenosti. Ale Pardon, pak je pan... to gro. No tak fotbal, je ten to fotbal. já vím, že se hádáte ve fotbalu, no, ale o čem? No, o čem ve fotbale? Třeba o sestavě. O hráči, který má hrát. Jakým budeme hrát stylem? Který hráč má hrát? Jo, to prostě e, neschodneme se. Ale samozřejmě není to jenom o mě a o Jo, Jsou tam vlastně ten realizační tým a, a dneska tam vlastně, když to vemete, je to Indra, jsem to já, je to Jarda Kestl, je to Štěpán, Kolář v podstatě Řehy, Čert si, Radek Černý se k tomu, si k tomu řekne, máme tam vlastně skvělýho kluka, 27 let, který přišel k nám vlastně z Bohemky. Jo. To je kluk, který vlastně dobře vidí fotbal a, a my se bavíme v tom, v tom kruhu potom i třeba s kondičákama, protože s fyzioterapeutama. A vlastně všichni debatujeme a každý má na to názor a, a vlastně pak se tvoří pak se tvoří vlastně ten zápas. A... Dobře, tohle znám, ale mě by zajímalo, kterou vlastnost Jindra nemá a máte ji vy a naopak. V čem, v čem, ho vykrýváte? No tak třeba si myslím, že, ale dneska už je trošku jiný, myslím si, že tohle se třeba on ode mě naučil říkat ty nepříjemné věci. To on dřív vůbec, ne, jako ne vůbec, ale prostě člověku to je nepříjemný. Jo, i když, i když to je třeba pravda, má to logiku ta věc, ale prostě ono to je těžký říct tomu hráči, prostě hele, je to takhle a takhle, jo, prostě dneska nebudeš rád, nebo prostě musíš odejít. Jo, to se, to se prostě špatně říká, jo, to, to je tak. A, a tohle třeba já mám v sobě zakořeněný, si myslím, jako celý život, že je lepší ty věci říct prostě hned na rovinu tak, jak jsou, protože dávat člověku Vlastně, když tady vím něco a budu mu říkat něco jiného a vlastně tím, že mu ho chlácholím nebo mu dávám nějakou naději, tak to prostě je vlastně nefer vůči tomu, vůči tomu člověku. Jo? Může to být takový, dá se říct, milosrdný, ale ono to pak stejně se k tomu ten člověk dostane nebo ty, ty lidi se k tomu dostanou a pak je to o to horší. Jo? Pak ten, ten já bych tomu člověku osobně řekl, sakra, proč mi to neřekl rovnou. Jo, já už jsem dneska mohl být někde jinde, mohl jsem si ten život prostě uspůsobit k tomu, kdybych věděl ten, ten tu věc nebo ten názor, kdybych věděl hned od prvou počátku, tak samozřejmě se zachovám jinak, než když co mi bylo řečeno. Dobře, Takže to je, to, je... to je věc, kterou třeba si myslím, ale dneska, když už to vidím, tak dneska tohle se třeba Jindra v tom jako uh, posunul. Jako. Dobře, ale to je osobnostní věc. Teď by mě zajímalo fotbalově, čistě fotbalově. Kde, kde ho vykrýváte v fotbalově? Já si myslím, že v těch ofenzivních věcech. V ofenzivních věcech. Třeba on, já se od něj hodně naučil do defenzívy věci. A, po, a vidět ten fotbal vlastně z té defenzivní stránky, z té typologie těch hráčů pro tu defenzívu, anebo vůbec pro tu hru. Protože ten fotbal se strašně vyvíjí. Jo, a takže. Vlastně koukáme denně na fotbaly, že jo? dneska máte přístup úplně ke všemu jo? a to vidíte, jak se ten fotbal vyvíjí. A já jsem se hodně naučil tohletu část, co se týče té defenzívy a já jsem byl vždycky, vlastně celý život jsem hrál ofenzivního hráče a cítím, vlastně si myslím, proto asi jsme tam, kde jsme i samozřejmě, že se doplňujeme a, a cítím ty ofenzivní věci. Cítím třeba, že v tuhle tu chvíli ten hráč ne, teď to měl, podr... jo, když pak rozebíráme ty videa a vlastně e, dělám hodně individuální videa právě s těma ofenzivníma hráčema, jo, takže e, vlastně pak jako to člověk vidí a Jindra tohle to třeba nechává úplně čistě na mě, jako jo, ty individuální videa, on, on vlastně mi v tom důvěřuje a, a já to s těma klukama dělám a, a vlastně, to, to, třeba včera zrovna jsme s, jedním, s tím Kuboukášem jsme seděli a dělali jsme s jedním hráčem individuální video a ten hráč si myslel, že hrál dobře ten zápas, který jsme mu pouštěl. No a najednou, najednou, prostě ne, že by šel jak z toho videa, ale prostě to není o tom mu dokázat, ale ty si katastrofa, nebo on, samozřejmě, já jsem taky hrál a a říkal jsem si, kolikrát to super, ale za nás to nebylo, ty videa, nebo se to tak nerozebíralo, že Tam se to zhodnotilo a, a, a byl konec, a ani se to tak nehodnotilo. Ale, ale opravdu, dneska, dneska vlastně máte, můžete si vyhodnotit prostě každou situaci na tom hřišti, a, a vlastně to je super, že třeba já jsem měl z toho třeba včera strašně dobrý pocit. Tak tam že... je nutný připomenout, že tenhle podcast půjde později, a my mluvíme o včerejším vítězství. V... No, ale... 6-0. Ano, 6-0 jsme vyhráli se šerifem spolu, ale vlastně my jsme rozebírali, my jsme včera dělali ten, to individuální video a bylo to z předešlých zápasů. A ten hráč se cítil třeba v tom zápase, já nechci právě jmenovat, že to, to prostě bych nechtěl, ale on se cítil, že hrál dobře. Ale já mu řekl do očí, prostě za mě to nebylo dobrý. A, musí, a, jo, a já říkám, pojď a jdeme. A to je, to je právě o tom, že zase ten hráč, my se bavíme a on se mi nebojí říct, já jsem hrál dobře. A to je dobře, že mi to řekne, ale já mu řeknu, ne, ne, tohle nebylo ono. Tohle nebylo podle našich představ. Pojď a jdeme. Protože dokud mu to neukážete, tak on to vlastně jako vnímá, on, on má nějakou svoji v tu, tu představu, nebo, nebo, to, co prožil, si říká, to bylo dobrý, ale ve finále včera jsem měl radost, když jsme si to pustil, protože včera jsme hráli až v devět, takže tam byl prostor, jo, po obědě jsme si sedli asi na, na hodinu, a, a, nebo na tři čtvrtě hodiny a vlastně jsme si to rozebrali a ten hráč říkal, je to tak? Je to tak? A řekl, a v Liberci to bude takhle. Jo, dobře, až, bude, až vyjde tenhle podcast, bude i po zápase s Libercem, ale mě zajímá, mě zaujala z toho, co jste říkal jedna věc. Mluvil jste o obrané typologii. Co jste měl na mysli? Že, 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 že Jindřich Trpišovský dobře zná obranou typologii hráčů. Co, co no, že, že dokáže odhadnout prostě ty hráče, aniž by ještě třeba doopravdy, že už spolu trénujeme, teď vlastně to, už bude 11 let a, a doopravdy jako 11. rok a, a, vlastně za tu dobu vlastně kolikrát on si říkal, tenhle, tenhle, ten, tenhle ten kluk, já mu 17, 16, 18 a on říkal, to bude dobrý, ten bude dobrý obránce. Jo, a, a prostě vidí to, jo, a já jsem říkal, sokro. Jo, a pak vlastně uplynou 20 roky a najednou prostě Jo, a třeba suk, že jo, on, on, viděl suka jako. jo, to, to, prostě suka vyhodili, já nevím, jestli to bylo z Vlašiby a z Frýdku, nebo kde, byl ve druhých ligách na, zkoušku, na zkoušce. No, a on Ale měl, i vy jste se, I Čadu. my, i my. Jste jo, já si říkám, ježíš Maria, prostě to je, já právě mám rád, já, já vždycky měl rád samozřejmě tyhle, ty, tyhle, ty, typy hráčů, který umějí s balonem, že jo. To taky kluci se myslí, kdybych vám ukázal, teď máme skupinu, kde hrajeme hraje bagu a když někdo, když někdo prohraje, hrajeme o něco, to je jedno, o co. A, a, vlastně třeba o tričko. Takže do té skupiny pak každý napíše, jo, já chci L -ko, M -ko, jo, každý si napíše svoji velikost, no ale, ale ta profilová fotka, jo, tak tam vlastně kluci dají. Dá... Tam, oni tam dali Maradonu, jak drží uh, pohár pro mistra světa a místo hlavy Marady tam dali moji, jo. takže to jsou takové ty forky. Jo. Takže jenom, aby uh, jste nacítil, jak nebo se nacítilo, jak asi to tak funguje, že si země dělají srandu, protože vždycky říkám, jo, to, my jsme to tam za naší, my jsme si to tam byli schopni dát. A to já zase mluvím o té ofenzivě, ale právě, že, že dneska, když vidíte třeba Coufala, jo, my přišli do Liberce a ten coufal nehrál, ten seděl zabalený. Já mu vždycky říkám, pojď tím, vždycky, když začal vystrkovat růžky, říkám, pojď sem, ty buď ty, kdybychom nepřišli, ty jsi byl zabalený v DC. Tak <laughs> jo, a neopravdy ale ten cuf dneska hraje tři roky, tři roky v Premier League, hrají fantasticky, hraje suverénně a dneska už nahrává na goly. My vždycky jsme se ještě Štěpánem smáli, že když hraje tak máme aspoň, protože on když centroval, tak trefil prvního hráče, byl, ale říkám, je z toho aspoň roh. Jo. A, dneska, a, my jsme, a on vždycky, on vždycky vy jste byl <laughs> Jsem se z ní srandu. Ale on právě přesně odhad toho coufala. On řekl, to bude, to bude prostě to hráč, to bude to hráč. A, a, on má tu defenzívu v krvi. A on mi vždycky říká... Že ho Jindra odhadl. Přesně tak. A on říká, tu defenzivu z Zima, to je přesně normálně. To vlastně vidíte, v a já dneska už to taky, jako, když dělám pak rozbory, a te, tak už to vidím, ale vidím to třeba fakt díky tomu Jindrovi, jo, protože jsem se to vodně jako naučil. A, a ten Zima, zimič, ten vlastně byla situace na tom hřišti a on se zachová přesně, on se zachová a nemusel jste mu to říkat. Nemusel okay. jiným hráčům třeba Doudise, se, to prostě jsme museli mu ukazovat to, že my jsme obrali z té Boleslavy, v podstatě vody Šelbach a my neměli. Teď jsme říkali, musíme běhavýho, prostě vitálního hráče, který vydrží běhat. Ale když jsme si řekli douděra, ty on neumí vůbec bránit. Protože když proti hráli Boleslavi, tak našim hráčům, hele, ho uděra, jo, šit. vidíte to a musíte takhle, jo, on zachrápe a pojďte mu, naznačte mu, běžte mu, furt běží, za záda, je daleko hráč a to je spousta věcí, ale ten Doudis prostě svojí pílí, prostě, že má ten charakter, jo, a týmový charakter, že vlastně, tak on se, on se tak vyšvih, že dneska je v národním týmu, že? Tak. Uh jedna důležitá věc z té slávě, kterou jste zdůrazňoval, je, že za každou cenu preferujete včetně bose, tvrdíka a tak dále, že pro vás je základ komunikace a, a tvrdíte, že prostě, že když někdo nezdílí ten opačný názor, takže musí vysvětlit, proč a tak dále. Čili to, tohle je vnitřní kultura slávě? Tak myslím si, že takhle by, já si myslím, že takhle by to mělo být v podstatě v každé firmě. Jako, to je jak jste řekl že potřebujete oponentůru, jo, ale samozřejmě, teď já řeknu, jo, mám nějaký názor, který já jsem zvyklý si prosazovat, jo, a když se, když se začnu házet, tak ty starší hráče, jako je standard, je co maso, ty už si země Hoší, těm mladým hoší. to je houšťová pravda, nehádejte se, to nemáte šanci, jo, ale... To je prostě zase, to, to, je, to jsou zase, jak jsme se bavili, to jsou ty forky a samozřejmě jako e, jsme právě jako ten realizační tým, ty trenéři jsme přístupní k těm názorům. A ono to je, jestli to je v té kabině a jde to do toho managementu, protože samozřejmě s tím managementem a s tím majitelem, nebo vlastně s panem Tvrdíkem jako šéfem, prostě jednáme o, o posilách, o, o prodejích, o, o těch přestupech a, a tak dále. Takže e, tam nejde Prostě říct striktně, jo, ono t -t -t někoho chcete koupit a a nebo prodat. A, a to má návaznosti, že jo to má nějaký dopady, důsledky to může mít. Takže to všechno vlastně musíte prodebatovat. Když to neprodebatujete, musíte minimalizovat nějaké chyby a, a minimalizovat vlastně pro ten tým, aby to bylo aby to tomu týmu co nejméně škodilo, anebo zase co, co nejvíc pomohlo. A Pan... Takže ta debata je prostě na místě. Tam si myslím, že to, to, to kdyby ty lidi mezi sebou to nerozebírali, a, a, a hlavně u těch debat to musí být prostě na rovinu. Musí každý mluvit fakt jako otevřeně a nebát se to říct. Pan Trpišovský tady v podcastu říkal, že jste stotožnění s tou, s tou uh, strategií, která říká prostě prodat hráče. Je, je vlastně vlastně. Pro mě je to strašně těžko pochopitelný, ale jak s tím žijete, že vám najednou prodají hráče a že, to, že vám to třeba Manča sedí dohromady a teď vám najednou prodají hráče, jak se s tím stotožníte, když to je vlastně hlavní strategický bod klubu? Prostě to je život, jako nejsme vrcholek ledovce, jo, kdyby, prostě tady se budeme, to bychom rozebírali já nevím, spoustu hodin, jako, jo, protože samozřejmě e, podmínky v České lize nejsou takové, jako jsou v těch e, zahraničních top klubech. Jo, ty kluci, ty, kluci, si chtějí zahrát prostě ty, ty ligy mistrů, chtějí si prostě vyzkoušet to zahraniční angažma. Vy, vy tomu ve, ve směs, dneska přišel třeba Ogbu za Fejris. Myslím si, samozřejmě prošli, prošli vlastně přes scouting, prošli přes nás trenéry, prostě pro, pro Slávy to nebyly jednoduché prostě nákupy a složitý a je to zodpovědnost, protože to nestálo, stálo to dost peněz. Takže vlastně tohle to prostě se, to jste v, v, tu chvíli, to není sranda, jsme všichni jako pod tlakem, ale ty kluci vlastně, třeba když budu mluvit třeba teď o Ogbovi, o Oza, tak si myslíme, že jsme udělali dobře, že to je už dneska vidět na hřišti a že ty kluci prostě mají potenciál vlastně, to je právě ta ekonomika nebo ten biznis, ten fotbalový biznis, že vlastně hledáme, hledáme hráče, který vlastně pak chceme posunout a samozřejmě pak prodat. Jo, a prostě na tom, na tom tak je slávě postavená. Nejste vrchol ledovce. No, ty... ne, nejsme a samozřejmě je to odraz další. My bychom, dám příklad, nám odešli teď tři, tři stěžení hráči že jo, v podstatě v létě. A kdyby, kdyby třeba televizní práva tady byly vyšší, tak ne, nemusíte prodat tři nebo dva, prodáte jednoho. Jo, ale, ale všichni víme, jak to tady prostě všechno je. A, Čili a, musíte je prodat, protože to žádá ekonomika klubu. I tak, i tak. Jako, samozřejmě, chceme, my chceme sportovní úspěch, ale to je vlastně to je ten koloběh náš a vlastně my jsme už na to trošku z, v podstatě byli zvyklí v tom liberci, že jsme udělali ten úspěch a, a zase ty hráči se posunuli a odešli nám, a my jsme, my jsme, my jsme, my jsme museli ten kádr zase někde doplnit. A samozřejmě, a taky se nepovede všechno. Ono to, je to zase o lidech, jo? protože ten hráč je taky jenom člověk a vy ho, vy ho angažujete, ale ono, hrát vlastně, a to se nechci nikoho dotknout, my jsme, my jsme trénovali Viktor Žižkov a. Víme, jak to fungovalo, trénovali jsme Liberec a víme, jak to fungovalo, trénujeme Slávy a víme, jak to funguje. A vlastně je to nějaký žebříček a prostě ten hráč, dám příklad, může přijít z toho Liberce, kde je nejlepší, proto, ho, proto se rozhodneme ho angažovat anebo z jakýhokoliv českého klubu se ho rozhodneme angažovat do té Slávy, protože vlastně mu věříme, že, to, že vlastně tam vlastně vyčníval, tak ho angažujeme. Ale teď najednou přijde do tohohle klubu a najednou tady, tam byl zvyklý hrát, tam nebyl na něj takový ten konkurenční tlak. A teď je to o tom člověku, jak to zvládne. Jo? A najednou to prostředí ho může sem, ho semele, ale to vy nikdy neodhadnete. A pak, pak někdo řekne, no jo, to on to nezvládne. A pak ten, čl ten hráč odejde, protože prostě nezvládne to, odejde zpátky do jakýhokoliv zase toho klubu a v podstatě se dá říct, uh, O ten, o ten stupínek no A on tam je zase nejlepší. No jasně, to dá <laughs> Jo. Teď e, já trošku e, přeskočím Slávii jako fenomén, protože to ať dělají jiný. My máme jiný zaměření, nás zajímá vaše bytost. To znamená, e, přeskočím. Já jako kluk jsem byl fan Slavie, to hrál. Ledecký chytal, Lála a Hildebrand hráli, Tesář kopal trestňáky, ten měl strašnou ránu, v útoku byl veselý, kadraba píša a tak dále. Ale pak mě to je, a dneska mě to je jedno, takže já nikomu nestraním. A přesto bych byl rád, kdybychom se zastavili chvíli u derby a u, u mezí toho, co je ještě prostě únosný a kde jsou ty hranice. Jo? To, to, derby bylo strašně vyhrocený a já se chci zeptat, kde je, je to válka? Je to válka, která má nebo nemá pravidla, nebo jak to vidíte? Protože bylo to dost kritizovaný, protože zvenku už to vypadalo jako dost zahranou, ale já to neviděl, takže to nemůžu posoudit, ale jak to vidíte vy? Řekněte nám, je to válka? Je to nesmluvová válka? Tak uh... Je to, je to, vlastně, je to vy, je to, jsou to vlastně dva soupeři, největší soupeři že jo, tady na tom poli. A v první řadě se, se, vlastně tohleto, jako vlastně víme všichni, jak se tohleto derby hodnotilo. A já nechci říct, že to je válka, jo, protože ono, Ono, my jsme zažili spousta zápasů a, a, a nejenom vlastně ze Spartou, ale i s jinýma týmama a, a nejenom ve Slavy, který se vyhrotili. Jo. Ono to vlastně se to odvíjí hodně to, co se stane na hřišti. A já řeknu, ono kritizovat, to, to umí každý, ale já řeknu k tomu jediný. Ta hra má nějaký pravidla, a jestli tam prostě dojde k něčemu, co je zahranou a není to potrestaný, tak to nemůže dopadnout dobře. A to je všechno, co k tomu řeknu. No dobře, ale... <laughs> Jasně, ale... Vlastně jste zopakoval... Nepochopitelně nepotrestaný, nepochopitelně. No a dobře, je to důvod k tomu, aby se... Jste... No to je přesně ono, co, se, co vám řeknu. Ty hráči jsou na vrcholu. Ať jsou to ty nebo ty. A právě mě by se líbilo, kdyby se někdo zeptal našich hráčů, kdyby náš hráč udělal to, co se stalo Provodovi. Kdyby to udělal v obráceně Provod, tak bych dostal ode mě hrozně. Prostě hrál jsem to, ne samozřejmě na této tý úrovni, ale já prostě přesně vidím ty kluci, prostě ten, ten fotbalový život, sportovní život, ten vrch, ten vrch, to na tom vrcholu je strašně krátký. A oni proto udělali, dělají celý život, aby vlastně v podstatě oni dělají tuhle práci a musí se zabezpečit, protože nikdo neví, co bude po tom fotbal. Oni tomu dávají všechno. A, a, když se jim pak stane, a to, ten provod si něčím prošel, byl prostě měl, byl po těžkým zranění, jo, že že je to reprezentant, jo, a to je jedno, prostě je to hráč a oni, soupeř je, na, náš soupeř jsou hráči, my jsme hráči a tam prostě tohle se nesmí dít. A když se to stane, tak to musí být potrestaný. A když to není potrestaný, tak potom vlastně je ve vás vyvolá to prostě ty emoce, jo, a to třeba... Ten pro právě, jak zase se tady o tom bavíme, on to třeba jako ten pohled na ten život nebo vůbec trošku má jiný, ale má tam ty kamarády, který, který to vidějí, co se mu stalo. A v nich to vyvolá ty emoce. Vyvolá to na, v tom realizačním týmu ty emoce. Protože v tu chvíli vy to vidíte a vidíte to dopodrobna. A nikdo nepochopí, že to není potrestaný. Čili či, či, cítili jste nespravedlnost? Ohromnou v tu chvíli ohromnou. A nepochopitelnou hlavně. Protože v dnešní době, kdy máme ty prostředky, ta, když se tohle to stane, tak je to nepochopitelný. A, a vlastně e, ty kluci, jako já jsem pro Vimu řek pak, víš, co je dobrý, kámo, v poločase, Díva, že, že, se, že, ti to vydrželo. Teď máš, teď si stoprocentně jistý, že to máš dobře udělaný to koleno. <laughs> jo? Ale jako říct, aby, aby, prostě někdo řekl, aby hodnotil, jestli se noha prohla málo nebo hodně, no kdyby se prohl, prohla víc, tak, tak ten provod dneska třeba měl, skon, měl, ukončenou kariéru. A to nikdo nechce. To nikdo nechce. Jo, já, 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 mám vlastně vůči některým hráčům soupeře vlastně jako výtky, nebo je nemusím. Oni nemusí mě, ale to by právě, já nechci, aby oni mě měli rádi, to je právě to soupeření. Ale já nechci, aby to pro, prošlo až v tuhle tu nenávist. Ale vlastně tyhle ty věci vyvolají tu nenávist. No dobře, kdyby, ale jako nenávist to teda vypadá zvenku. Teď to vypadá, no, že mezi Sláví a Spartou je nenávist. Ale, ale to není mezi Sláví a Spartou. To kdyby kdyby tohle to udělal nám, nám třeba to udělal hráč z Lína na Evertona, a zrovna tak jsme reagovali prostě Jo, to, to je to samý. To, ten zápas, vlastně tam bylo víc zákroků, třeba když se vrátím, jako, aby prostě se nemysleli, že to, je, že, že to je vlastně ta nenávist proti Spartě. Ne, teď v tu chvíli, když jsme vlastně viděli zákrok hráče z Lína na našeho hráče, který je prostě zahranou a není potrestaný podle vlastně jako správně, no tak to v to vás vyvolá ty emoce a prostě cítíte tu křivdu, no a, a vlastně byl to zlín? To v tu, no, no dobře, je? ale tak to startuje emoce, ale jste schopen říct, že byste stejně zasáhl proti vlastním? Kdyby, kdyby prostě porušovali pravidla nebo zaútočili na zdraví protivníka? My jim a s Jindrou vždycky říkáme, kluci, když jdete do souboje, nechoďte akor, prostě to nejde dřív, jako dřív, prostě jste šel šlapákem a trefil jste, trefil jste dřív špičičkou balón a přejel jste toho hráče žeho, v obě nohy a nepísklo se to, protože rozhodčí byl tam balón, první trefil balón a dneska už se to tak neposuzuje a zaplať pán že se to tak neposuzuje. Takže ať říkáte jindru, s, říkáte... s vždycky říkáme, ano, ať je tvrdý souboj, ale ať je to Ať je to fair, ať je to tělo na tělo, ať je to ramenem, jo, ať, ať to, ať to ty hráči, jo, protože vy vlastně, on, on, ten hráč tam může být včas a, a prostě ty hráči, oni to hrajou a on moc dobře ví, ten hráč, že když už tam je pozdě a natáhne tam tu nohu a vlastně propnejí tak ví, že je tam pozdě. A on ví, že tam už bude pozdě, to vycítí ten hráč. Takže v tu chvíli už vlastně e, tu nohu třeba Lači zajel do, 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 s kluzem do Zafejryse a věděl, že tam bude pozdě a ve finále aspoň ty nohy pokrčil. Jo, takže e, samozřejmě on měl, on měl taky... Že on neměl úmysl zranit. Přesně tak. On vlastně ve finále zabra, Kdyby měl proplou nohu, tak, tak tam došlo možná... To, to by byl průser. Ale on fakt ty nohy stáhnul pak když to člověk vidí, tak třeba já v tu chvíli uh, viděl jsem nějaký videa, uh, kde to bylo komentované, že to je intenzita, že to měla být červená karta. To už pak je na tom rozhočím a na těch rozhočích, ale já jsem aspoň si řekl, sakra, ten kluk, ten lačí ty nohy stáhnul. Je vidět, že prostě si to v tom zlomku, a to přesně víme, prostě ať je to, uh, když nadskočím nad Golmana, prostě a nechám mu tam dol. To prostě, když, když golman mi jde pod nohy a, a vlastně nejsem v souboji, jdu za balonem a golman mi a ty kluci, nebo prostě vždycky vím, že to prostě to je, je to v rychlosti, ale ty kluci prostě to hrajou a, a, a vlastně na této úrovni nadskočej. Jo, a, a, ale když tam pak někdo nechá, nechá, třeba tomu Golmanovi, jako se to stalo Petru Čechovi, že jo? tak, tak to prostě je jasný úmysl to je jasný úmysl, to, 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 prostě musí být pak fakt jako trestaný. A vím, že takový zkraty jsou, no ale, ale prostě kdyby, kdyby, to bylo hned potrestaný, tak si myslím, že... Že, že to má těm, jiný následky. Že má to jiný následky, protože když to není potrestaný, tak to ve vás vyvolá, vlastně chcete to pomstít. Ať je to, no. jak je to, jste, to, v tu chvíli se z toho pak stane ta válka. Jak Dobře, říkáte. podívejte, ne, říkáte, že to není ne, o nenávisti. Dovedete si představit, že by po zápase sparta slávie si stoupli křetinský a tvrdík před kameru a udělali nějaký společné prohlášení? Je to možný? To se musíte spíš zeptat. <laughs> ne, jestli jest, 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 jest je to Hele, představitelný, no. Protože v té kultuře by, takhle to vypadá, nenávist Spartě-Slávě a, a třeba je to, má to třeba takovýhle banální, že vás naštval nějaký zákrok a tak dále. Ale kdyby... Hmm jestli si to dovedete představit, jestli by to té kultuře pomohlo, nebo jestli, by, jestli to je vlastně dobře, že, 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 tam je ta rivalita. Myslíte si, že by to, protože kultuře a náhledu na fotbal lidí, který s fotbalem nemají co společného, by to třeba prospělo, kdyby dva bosové řekli, prostě podali si ruce a říct, je to boj, něco třeba, ale kdyby udělali nějaké prohlášení. Je to představitelný nebo je to naivní? Ale já si nemyslím, že to je naivní to je prostě zase, je to o tom pohledu těch lidí. Skupina lidí vám to odsoudí, skupina lidí vám to přivítá. Jo, prostě v tuhle tu chvíli je tam velká rivalita a vlastně je to dobře, že je rivalita. Vlastně ono díky té rivalitě to naplňuje stadiony. Jo. Když to vidíte, my přijeli do Teplic a prostě ta náštěva je fantastická v Teplicích. jo. Takže když vidíte prostě dneska ty stadiony, člověk z toho má prostě radost. A, a ten fotbal se posunul. Jo. Já, já jak se hraje intenzivně co, ale myslím si, že prostě by se e, dal dal by se hrát prostě jako e, čistěc. jako jo. jo a a to to je v moci hlavně rozhočích. Ještě ale, a a já říkám, tady to k tomu se jako těžko dá vyjádřit, jo, to prostě Víte? musí se něčím asi musí se něčím projít, musí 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 prostě e, já nevím, musí se třeba něco stát, že, že ty lidi se někde potkají nebo si něco prostě vymění nějaký názory. Jo, Já říkám, to, to prostě nechci teď hodnotit, nebo prostě ty lidi by si to spíš, jako se bavíme o těch bosích, tak to by museli si vyhodnotit on, oni mezi sebou. Já, můžu, já na to můžu říct, že z mýho pohledu to třeba může se stát a... a ale když se to stane, někdo, někdo to odsoudí, někdo to přivítá. Jažně, prostě mě ty, ty Jo, to... můj pohled je takový, že, že na té úrovni asi, asi se to může stát. Jako... Ne, ne, jde o to, že já jako trenér si vždycky, po... mě se nestalo za celý život, že bych si s někým nepodal ruku. S trenérem, kolegou, ať jsem prohrál nebo vyhrál, ať to bylo vyhrocený, trenéři si podají ruku. Kdyby si to podali bosové a udělali společný prohlášení, tak si říkám, že protože fotbal je číslo jedna, je to náboženství, dobře, Přesný, ale spousta lidí zvenku fotbal nemá ráda a možná by to v pohledu na fotbal pomohlo. Takovýhle prostě hmm. gentlemanský gesta, který jsou sympatický v tenise, třeba, že jo. Tak dobře. Eh, tak jo, teď... chápu to, jak to myslíte. A teď fotbalisti. Já se osobně znám s Ivanem Haškem a s Panenkou, ale jinak současnou generaci neznám, jaký jsou fotbalisti, jaký jsou to lidi. Tam jsou vlastně to jsou to lidi. <laughs> takže, takže prostě každý, každý, má nějakou povahu a a vlastně to všeho chuť. jako, jo. tam prostě najdete, je to velký kolektiv jako, takže tam najdete prostě s těma povahama, náturama. Prostě to se nedá říct, jaký jsou fotbalisti. Jo, Protože jsou tam mezi nima lidi, kteří jsou třeba jako rybí krev. Vy to v nich pak musíte probouzet. Rybí krev je? No, že jsou to takový e, kluci, kteří třeba nemají tak ty emoce. A... Dobře, a může rybí krev hrát dobře fotbal? Taky může. Taky. Seš, e, zažil jsem to a může. může. No, protože zase mu to, to zas mu to třeba pomůže, že vlastně on to tak jako nebere a prostě hraje si to tak jako pro potěšení v podstatě, ale uh, má tu kvalitu takovou, má tu kvalitu takovou, že to může hrát vlastně až na téhle a na té vysoké úrovni. A třeba kdyby prostě, je to takový salámista, a kdyby, kdyby jakože mu to je tak nějak jedno, že, že, prostě má rád ten fotbal, jde si ho zahrát, ale tak to nějak neřeší. Jo? Oni jsou i hráči, jsem zažil, že já prostě jsem se nikdy nemohl smířit s porážkou, já jsem nemohl spát z toho, nebo no jo, a no hrozný. a, a, a některý, Hráči to prostě hoděj hned za, za hodinu, prostě to hoděj za hlavu, jo, a, a třeba takový hráči mi třeba, nebo i spoluhráči mi vadili jako takový, jo? A, Ale můžou takový lidi? Ale můžou, a můžou, můžou. No proto se na to ptám. Jak můžou, se... určitě můžou a, a zažili jsme to, zažil jsem to jako hráč a zaž, zažíváme to jako trenéři. Fotbalová šatna já, já jako trenér jsem moc. My jsme neměli, my ve volej, volejbole nemáme poločas, čili já jsem přišel do šatny před zápasem a po zápase už jsem tam moc nechodil. Já jsem to bral za jejich království. A to, vy, to i vy říkáte, že to je jejich království, ale říká se o vás, že jste mistr šatny. Tak v čem takhle? Když jdete do šatny, vy jdete dřív než Jindra, nebo jdete na najednou, nebo kdo mluví první, nebo jak to máte všichni? Jindra, třeba když se budeme bavit o poločase, tak Jindra prostě ten do šatny nejde hned, ten prostě jde do, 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 svý kanceláře nebo ještě zůstane na lavice a, a vlastně e, rozmýšlí si, třeba se jako poradí s, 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 dalšíma vlastně asistentama. Ale já většinou, já v podstatě oni i ty kluci to tak cítí, jo? protože já jak právě jsem s nima furt, hraju s nima to bago, hraju s nima hry, intervalové hry, teď, jak říkám, teď jako nemůžu, ale vlastně jak, mi to, jak jsem mohl, zdravotně by to bylo dovoleno, tak já s nimi vlastně furt byl na tom hřišti. A v podstatě se mezi nima a oni mě berou i trochu jako toho hráče. Jo, a pozor, to, to i právě já jsem nikdy tohle nezneužíval, jo, že, že vlastně jsem s nimi byl na tom hřišti a tam jsou kolikrát jsme se pohádali na tom hřišti, jako hráli jsme proti sobě a teď to je vyhrocený, já je chci porazit, jsem s tím týmem a vůni zase to a teď se to, teď se to prostě se rafneme a to tam, nelí, to, to, ne, tam nelítají, tam lítají peprný slova a to, a to doopravdy, já jsem se nikdy na tohle neurazil. Jo. No dobře, a, ale a jdu, našu... do kabiny, první, jdu do té kabiny, jdu do té kabiny, on třeba někdy mě i Indra chce zastavit, jako, protože teď mě vidí, jo, že jsem toho plnej. Jdete no čistit. a, jdu, jdu prostě a já to prostě ne, ne to, já to prostě nevydržím. Já tam musím jít a prostě řeknu jim to, řeknu jim to od plic. Jo, ale pak jsou momenty, jsou některé zápasy jako třeba v tom Luhaňsku, že vlastně cítíte, že prostě jsme ten zápas dobře jsme do ní nestoupili. Teď je to vlastně prohráváte 2-0, jo, a v podstatě teď, teď je to na vážkách a vy to musíte vycítit, že v tu chvíli vy vidíte na tom hřišti, že ty kluci vlastně jako, ne, že na to nekašlou. Že vlastně oni jako pracují, že oni makají, ale teď se jim nedaří. A teď samozřejmě vidíte na nich, protože je znáte, že vlastně jsou pod tlakem, že jsou pod psychickým tlakem. Protože ta zodpovědnost je ohromná. A právě my máme ještě takový ty hráče, si vybíráme hráče s charakterem, takže oni někdy mají až moc té zodpovědnosti, která jim svazuje nohy. A vy... Kdybyste v tu chvíli přišel do té kabiny a teď je tam prostě jim tam dal CRS, no tak, tak jim nepomůžete. Jasně. Jo, a vy tam vlastně jdete pak a vlastně musíte. Jako, a tohle se nedá říct, to musíte vycítit. Vidíte to na tom hřišti, ale když vidím na tom hřišti, že někdo prostě do toho nedává tak 100%, že vlastně jako nepracuje tak, jak jsme si řekli, nebo ne, taktický pokyny ne, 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 neplní, jak jsme si řekli. A samozřejmě, každý zkazí. To, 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 je, to, je prostě, to, je, život, sport, a, ale musí vidět, že prostě skazím, ale hrábnu, že prostě se snažím to napravit. Tak pak to, to člověk pochopí, ale když to tam není, no tak to ve mně vyvolá, to, to, prostě já pak fakt jako v tom se neudržím. To a, je... a par, pardon, Jindřich Trpišovský je s tímhle naprosto v souladu, jo? On, no, někdy. on, on to chce, on to chce, no, abyste vymluvil první. Ale jo? ono to není, on tam v tu chvíli není. Já vím. On tam a, přijde, ale von a někdy. Že by řekl, řek, nelež ale, tam nechybej. No někdy, někdy třeba <laughs> někdy se stane, že když třeba to, když, když to jako on je nedaleko, že jo, a teď najednou slyší, že prostě třeba von vycejtí na tom, že to je třeba přes hranu, tak tam přijde. A, a, a jako snaží se mě uklidnit, tak zase m, my máme na sebe nějakou vazbu jo, a on ví jak na mě, takže on mi to řekl, jo, tak mě uklidní, a, a pak, no a jenom, že kolikrát se stane, že samozřejmě si myslím, že ten pohled, ten na ten fotbal máme podobný, jo, samozřejmě to vyjádřování trošku jiný, jo, i, i emoční, i vlastně, jak se říká tady to, a, ale on se stane kolikrát, že vlastně dostanou ode mě, a on pak vlastně přijde a dostanou druhej z vodně, jo, ale on on, on, on je takovej, že třeba i já někdy, se taky stalo, že třeba já byl v klidu, nebo úplně jsem to tak neviděl, jako tak hrozně, a on najednou přišel a, a samozřejmě, byl jsem třeba naštvaný, ale uh, úplně to ve mně nebublalo, a najednou přišel on a, a fakt jako dostali dost, ty, že, že jako je vyčistil poločas, <superv Franz 24> že a on to má jednou za čas. Já, já prostě v tom žiju furt a on to má jednou za čas, ale, ale když to potom u něj bouchne, ty saze, tak to je, tak to fakt třeba s odstupem času si vždycky říkám, ty jsi větší bláze než já. Tak, měli bychom zakončit tam, kde jsme začali. A, a já jsem vlastně po tom, co jste říkal, a v, já vám to věřím, že vlastně, že jste dravec s, s tvrdou kůží a s citlivou duší, je to tak? Jo, asi, asi, to tak je. Jako... Je to jako určitě, určitě jako citlivý jsem, a, ale zase prostě dokážu se rvát, Prostě chci tomu, týmu, chci tomu týmu pomoct. A třeba řeknu ještě jeden příklad. Já nedávno třeba jsem šel za, za Kácou, jo, za Karlecem kapitán Slovácka a to je zpátky, to byl ještě covid, že? my jsme tam prohráli 2-0 a teď tam hrál Zimič, jo, tam to snad jestli byl druhý, jeho druhý zápas, teď Osky, Oskar, že? tam hrál. Dobře, jdete za ním? Jo, a já jsem, já jsem v tom zápase, jsme tam prohrávali 2-0. A ten výkon byl mdlej, my jsme byli chcíplí. Jo, a teď prostě tam u laviček, on, on tam prostě, já už přesně, abych teď neřekl, Myslím, že tam prostě nějak upad, že a mu a já teď tak prostě, já jsem tam prostě do něj rejpnul a, a trošku jsem rozpoutal, jsem prostě, jo, chtěl jsem prostě vyburcovat jako ten svůj tým, jo, a možná pak, pak a vlastně on mi to pak vrátil, že napsal, že jsem ho vyhecoval, protože jsme se začali hádat a on, že děkuju, že vlastně poděkoval mi, že vlastně mu to dalo tu motivaci, tu motivaci vlastně nás porazit. A oni nás porazili a já třeba s odstupem času už jsem to chtěl udělat několikrát a, a teď byla možnost, že vlastně jsme šli na chodbě, bylo to na slávě, šel proti mě, já jsem za ním šel, podal jsem mu ruku a řík jsem, že jako v podstatě se mu chci omluvit, ale tenkrát, že prostě to bylo na tom hřišti a, a že to prostě na tom hřišti, jsem rád, že to zůstalo nějak a, a že tak on, on mi podal ruku a vzal to, já jsem byl za to rád, protože já jsem mu říkal, hele, my jsme byli mrtvý tým v tu chvíli a já prostě jsem chtěl něco udělat. Tak jsem prostě jsem se s tebou pohadal. Chtěl jsem tě vyprovokovat. Chtěl, prostě jo, chtěl jsem něco udělat pro ten tým. To není o tom, že bych si... Uh, a on byl nejblíž zrovna. Jo? A vznikla tam nějaká situace. A já tu situaci v tu chvíli považoval, že vlastně jako chtěl jsem něco udělat. Mě, šlo o tu situaci. Prostě. O tu situaci, tak, aby to nakoplo třeba ty naše hráče. Jako, jo? Dá, dá se říct jako poslední věta, že... Eh, eh, Máte hráče, který jste měl a máte rád nade vše? No, takhle. Já v podstatě, když se nad tím zamyslím, tak je málo, málo hráčů. Třeba co jsou u nás hráči? tak v podstatě jako fakt je, my si je vybíráme a, a ty charaktery a tohle. Samozřejmě když děláte, je to složitější s těma cizincema a jsme za to rádi teď, že jsme to trefili, že vlastně ti všichni, co přišli, tak je fakt mám rád. A, a, a u, těch, u těch českých hráčů to je jednodušší ty informace pozbírat. A musím říct, že jen pár hráčů za, za tu trenerskou kariéru co trénujeme, vlastně, že je jenom pár hráčů, který bych mohl říct, že nemám rád. Možná ani to bych spočítal na, určitě bych to asi spočítal na, na, na prstech jedné ruky. Tak jste potvrdil, co, aspoň mě jste potvrdil, že to vaše hulváctví je tak trochu láska na ruby, jak jsem říkal na začátku, takže vám doufám, že jsme diváky a posluchače aspoň trošku přesvědčili, že nejste magor a že nejste hulvát, že to má taky odvrácenou stránku. A děkuji za návštěvu. Já děkuji za pozvání. Samozřejmě každý, ať si na to udělá svůj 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 vlastně názor a, a obrázek a a to už potom je na rozhodnutí těch lidí. A pro mě je strašně důležitý, jako ty lidi, s kterými pracuji, ty hráči, s kterými pracuji, nebo jsme pracovali, to je pro mě to to gro, jako že když prostě to funguje u místní kabině, to, to je prostě to, za čím vlastně já jako stojím a to, co chci chránit a budu vždycky chránit. Tu kabinu, ten kolektiv, ten tým, tým je na prvním místě. A jestli z něho někdo prostě chce, prostě je, v té hierarchii nechce vlastně být pro ten tým, tak já jsem první, který vlastně jako ho z, toho, z, toho, z, z, z toho svazku v podstatě vyloučí jako. Amen.